Tak já si rovnou za přednášku, mě bylo prozrazeno, že neumím hodně. Tak moje jméno je Libor Hoření, studuju tady třetí ročník managementu na Newton College tady v Brně a kromě toho studia tak teda i podnikám na internetu. Založil jsem teda například i TopRecepty.cz, později třeba TopPotraviny.cz a několik dalších projektů a nejvíc dneska budu mluvit právě o těch TopReceptech. Cílem mé dnešní prezentace tak je vyprávět vám ten svůj příběh, svoji cestu k tím internetovým podnikáním a říct nějaké zkušenosti, předat zkušenosti a chtěl bych v průběhu té prezentace říct nějakých asi 6, teda přibližně nějakých zásadních rad, které mě nejvíc pomohly v tom podnikání, jednak začít podnikat a jednak přímo už v tom podnikání. Takže stručně k těmto receptům, je to vlastně internetová kuchařka, kde je asi 28 000 receptů, je tam asi 90 000 fotek, návštěvnostech máme 1 200 000 unikátních návštěvníků za měsíc, asi 7 milionů zobrazených stránek. A vzniklo to teda v dubnu roku 2008. Projekt začátku, jak jsem vlastně začal podnikat. Já jsem začal tvořit internetové stránky jenom jako samouk a nějakou grafiku asi ve 14 letech. A přibližně v 16, jak jsem začal spolupracovat s nějakýma menšíma webovými agenturama a tak. A viděl jsem, jak ti majitelé a ti podnikatelé právě jsou strašně uběhání, pořád ve stresu, neberou telefony, nezastížní, pořád vlastně mají nějaké problémy, klient jim neplatí a tak dále. A říkal jsem si, že prostě takhle třeba já žít prostě nechci, že nechci vytvářet hodnotu pro někoho, abych mu ji předal, ale chci tu hodnotu vytvářet pro sebe, že chci tvořit vlastní projekty, které si budu budovat, budu koukat, jak rostou, budu s nich mít radost a tak. Takže jsem věděl, že budu podnikat, ale otázkou bylo, v čem podnikat. Když to bude na internetu, tak to jsem věděl, ale hledal jsem to téma, jak to téma najít. Já jsem v těch 17 letech neuměl posoudit hodnotu a kvalitu internetových stránek asi nějak jinak jenom podle návštěvnosti, takže jsem si úplně jednoduše zobrazil toplist.cz, což je internetová stránka, která měří návštěvnost internetových serverů. Seřadil jsem si od těch nejnavštěvovanějších a jenom jsem klikal na jeden po druhým a hledal jsem téma, který je hodně navštěvovaný, ale není kvalitně zpracovaný. Takže takhle jsem postupně během chvilky našel vlastně jednu stránku recepty a tam tenkrát chodilo asi 10 000 lidí denně, což pro mě bylo hodně zajímavý, ale ta stránka vůbec nebyla kvalitní. Neměla vůbec dobrou grafiku, asi 10 let starou, funkce žádný, možnosti žádný, ti návštěvníci na to nadávali, majitelé na to neměli čas. Jsem si říkal, že to je zajímavý, našel jsem takhle ještě asi jednu nebo dvě stránky s recepty a měl jsem jasno, půjdu do receptů, ale teď, co teda teď, měl jsem téma, ale jak vůbec začít? Moje programátorské schopnosti tak končily někde na úrovni HTML a CSS, což jakoby na programování takového systému, jak se jsou to recepty, rozhodně nestačí, takže jsem věděl, že budu potřebovat programátora, ale zároveň v těch 17 jsem prostě neměl nějakých 100 000 na programátora, který to naprogramuje. Takže jsem v rámci motivace zaměstnance a v rámci toho, že jsem ty peníze ani neměl, napsal na jedno internetový fórum, že mám nápad na zajímavý projekt a hledám programátora, který ten projekt naprogramuje a bude se tomu věnovat i do budoucna. Takhle jsem jich ozval asi 10 a tak jsem intuitivně jednoho vybral, který vlastně to potom naprogramoval. Programuje to doteď a proč se mnou začal spolupracovat, bylo to, že jsem mu nabídl, že ho odměním ne hotově, ale nabídnu mu podíl ve firmě a podíl ze zisku. Což pro něho vlastně byla ta motivace. A programuje to recepty do dneška, má podíl ve firmě, má podíl ze zisku, jak jsme se domluvili. Potom zbývalo udělat nějakou grafiku, doménu, webhosting, tu grafiku jsem tenkrát splácal ještě já. Ale i kdybych ji jakoby neuměl, tak dneska už na internetu najdete šablony třeba za 10 dolarů, fakt pěkný šablony. Takže to je jakoby minimální náklad, je to jednoduchý. Doména, webhosting je zase otázka desítek, někdy 100 korun, jo. Takže řádově vlastně moje kompletní reální náklady na spuštění první verze toho receptu, tak byly v řádu několika stovek korun. Jo. Úplně minimální náklady. Což je právě třeba ta první rada, kterou bych chtěl říct, že nepotřebujete žádný, jak říkal Lukáš, nepotřebujete žádný 30-stránkový business plány, kompletní rozsáhlý analýzy trhu. Prostě stačí jenom najít jednoduše nějaký téma, ve kterém vidíte potenciál. Třeba téma, který funguje v zahraničí, ale v Česku ještě nefunguje, nebo v Česku funguje, ale není kvalitně zpracovaný a prostě začít s tím projektem. Čím dřív začnete, tak tím podle mě.
Když jsme ty stránky udělali, asi po 3 měsících, tak jsme vlastně potřebovali získat nějakou komunitu a potom je podporovat v té aktivitě, protože jsme si hodně dobře uvědomovali, že to je vlastně jenom systém, který bez té komunity, bez těch uživatelů, tak bude jenom prázdný ten systém, protože jsou to ti uživatelé, kteří přidávají recepty, hodnocení, komentáře, fotky, diskutují a tak dále. Takže ti uživatelé je to hlavní, co vlastně tyto recepty mají. Takže jsme oslovovali konkrétně ty první registrovaný, většinou to bylo nějaký ženský na mateřské nebo tak, tak jsme je oslovovali a ptali se, co by chtěli na těchto receptech, co se jim tam nelíbí, co se jim tam líbí, a že prostě jsme jim hodně důrazně prezentovali, že ty stránky děláme pro ně, jo. Což se jim strašně líbilo a doporučovali nás, sdíleli to, takže takový ten virální jakoby marketing tam zapůsobil pěkně, tyto věci sdíleli mezi sebou a ta komunita se tam vytvořila docela rychle. Potom, jak jsme je podporovali, tak třeba v těch začátcích určitě. Můžu se zeptat, jakým způsobem jste získávali ten feedback, jako e-mail? Bylo to e-mailem, no. Já jsem ještě jedenkrát prozradím. Zaregistroval jsem se, když jsme pustili tyto recepty asi na 50 internetových serverů pro ženy, jako třeba nějaká Alena 31 nebo tak. A psal jsem jednoduše třeba, ahoj holky, našel jsem novej server tady s receptama. Třeba ještě tam od receptu není, ale kluci se o to pěkně starají a tak. Samochvála, dobře. Ale bylo to teda přes e-mail potom, jo. A slyšel jsem potom názory u těch jednotlivých diskuzních for, co na to vlastně ty uživatelé říkají. No však ve 30 Libor 12, jo? Tak půjdeme dál. K té podpoře té aktivity. Tak jsme třeba, jednoduše jsem oslovil několik menších internetových obchodů s elektrospotřebiči, jestli nám nedají nějaký ceny, že pro ně uspořádáme soutěž. Tak to nám dali nějaký toustovače, topinkovače, páničky a uspořádali jsme vlastně soutěž pro ty uživatele. Jednoduchá, přidáte recept fotkou, dostanete bod, kdo má za měsíc nejvíc bodů, tak vyhraje toustovač. Jo. A ty uživatelé to motivovalo ještě víc, než jsem čekal, že nám přidali třeba 10 000 fotek za 2 měsíce. Takže to byla jako taková ta prvotní vlna, že ta podpora byla především třeba přes ty soutěže. Další možností, jak podporovat tu komunitu a ty uživatele, ty komunitní prvky, tak jsou srazy uživatelů. Ty naše teda takhle nevypadají zrovna, ty naše vypadají tak, že se většinou sejde několik desítek, většinou babiček, a já a programátor. Já pěkný vím, že třeba posledně jsme dělali ten sraz v Kroměříži, kdy jsme pěšky prošli Kroměřížský náměstí. Ten, kdo potom zvládl ještě chodit, tak šel i na zámek. Jiný feedback a tak, bylo to pěkný. A hlavně nám dává skvěle jakoby ten feedback od těch uživatelů, že zase za náma chodí osobně a říkají, a tady by mohlo ještě tohle fungovat, a tady kdyby to bylo oranžový a takový. My se zapisujeme a potom to jakoby zaimplementujeme do těch stránek a uživatelé s toho mají obrovskou radost. Stejně tak je super, že oni se poznají osobně a je to už jakoby jiný rozměr toho vztahu, než když si jenom píšou v té diskuzi, takže už se pak o sebe zajímají a píšou si víc v té diskuzi, víc si komentují recepty, což je zase přínos pro ty stránky. Další odvětví, jak pracujeme s Facebookem. Facebook je podle mě super věc, dá se tam zadarmo propagovat vaše služba, váš produkt, vaše firma. My máme asi 24 000 fanoušků, to je starý tam. A hlavně, co chci říct, jak s tím Facebookem pracujeme. Podle mě je nejdůležitější pracovat na tom Facebooku s nějakou emocí. Něco zase podobného, jak říkal Lukáš. Schválně si zkuste zamyslet, co třeba vy nejvíc jakoby lajkujete, nebo komentujete, sdílíte a tak. Podle mě to budou nějaké věci, které třeba by vás nechají nějakou tu emoci, které vás rozesmějou, které vám dají nějakou myšlenku, nějaký nápad. Jo. Takže tak, my třeba pracujeme s těma receptama, takže vyvoláváme tu asi jedinou emoci, co můžeme, což je chuť. Takže tam dáváme pěkný fotky jídla, právě nějaký šťavnatý steak, nebo nějaký moučník, když si docela osvědčili. Cože? Já dělám se srandu, dostávám chuť na to. To je účel. Přidej se na Facebooku. Tak, takže uživatelé nám potom na ty pěkné fotky skvěle klikají, máme fakt třeba 150 sdílení, třeba 300 lajků a desítky komentářů, kdy tam lidi píšou, to vypadá skvěle, mám na to chuť, tu bábovku zítra upeču a tak. Takže to je super. A
A druhou možností je pracovat s nějakým zajímavým receptem. To je třeba štrůdl v toustovači. To je listový těsto, jabka, cukr, hodíte to do toustovače a za 5 minut máte štrůdl ve tvaru toustu. Což je třeba zase zajímavost v těch receptech a lidi to sdílí, zase to komentují, je to možný, není to možný a tak. Takže to je zase super věc. Takže to je právě ta druhá rada, zkuste pracovat s těmi emocemi, protože když v těch lidech, v těch zákaznicích vyvoláte nějakou pozitivní emoci, tak ten zákazník si mnohem líp a mnohem s nás zapamatuje vaši službu, váš produkt a vaši firmu, než když prostě mu jenom něco prodáte a on zase odejde. Když nám ty stránky pěkně fungovaly, rostla nám návštěvnost, rostly nám zisky, tak jsem přemýšlel, jak to všechno maximálně využít. Což jsem rozdělil na dvě možnosti. Jednak využití obsahu a využití systému. Měli jsme máme 28 000 receptů, takže jak to všechno využít? A logickým krokem mi přišlo vydat tištěnou kuchařku. Takže jsem zajel do vydavatelství knížek v Praze, říkám, dobrý den, mám tady nějaké recepty, jestli zajistíte grafiku, tisk, obal, prodej, distribuci, prakticky všechno ostatní, a to recepty z toho budou mít nějakou provizi z každé prodané knížky, tak vám zajistím ten obsah. Tak vlastně hnedka jsme se dohodli, teďka vydáváme třetí knížku, prodali jsme jich přes 10 000, takže jsme určitě spokojení. Teď třeba na rok 2013, tak jsme vydali 18 000 kalendářů taky s našimi recepty, což je super jakoby možnost propagace té naší značky. Což je třetí rada, když jakoby něco už vytvoříte, tak to zkuste maximálně využít. Podle mě, když už máte nějaký ten produkt nebo cokoliv vytvořenýho, tak je už jenom, stačí udělat malinký krůček k tomu, abyste to využili nějakým jiným způsobem, protože už máte základ hotový. Přitom, když je to mnohem jednodušší, než když chcete vytvářet něco úplně znovu. Druhá fáze je využití systému. Zase jsem si říkal, máme systém, pracovali jsme na něm spoustu měsíců, x let, spoustukrát jsme upravovali na základě feedbacku od uživatelů, co s tím. Logickým krokem tak zase byla expanze. V té expanzi mně přijde nejjednodušší možnost expandovat na Slovensko, protože ten trh je tam strašně podobný tomu českému, sice není moc velký, ale je podobný. Dál není tam skoro žádná jazyková bariéra a s překladem vám může pomoct třeba kamarád nebo prakticky kdokoliv, takže je to úplně jednoduchá cesta té expanze. Takže jsme udělali Top Recepty SK, kam teď chodí asi 200 000 lidí za měsíc, je tam asi něco přes 3 000 receptů. A není to taková velká pecka jako v Česku, ale funguje to taky pěkně. Potom, ještě k tomu využití systému, tak jsem přemýšlel pořád, co s tím systémem. A vznikl takto projekt topkoníček.cz, což je vlastně úplně stejný systém Top Receptů, akorát změněný téma. Jenom jsem, toto je vlastně server, který místo návody na recepty dává návody na ruční práce. Různý háčkování, šití, techniky kreslení. Takové věci, které taky nerozumím, ale tomu nepotřebuju. Jednoduše jsem jenom slovo recept přepsal na ruční práce, slovo suroviny na pomůcky, jinak je všechno úplně stejné. Zase uživatelé přidávají ty pomůcky, postup, fotku, poznámku, komentují, hodnotí, diskutují, úplně všechno je jinak stejné. Jenom vlastně nová grafika. A ještě jednou možností, jak využít zároveň obsahu a zároveň toho systému, toho softwaru, toho receptu, tak bylo udělat takzvanou mikrosajtu, což je vlastně stránka, která je samostatná, ale má za cíl, za úkol propagovat a podpořit ten primární projekt. Takže takto jsme vytvořili, vzali jsme nejoblíbenější kategorii Top receptů, což jsou moučníky, a založili jsme nový server, zase jenom s novou grafikou, oddělený server. Páně, jestli si někdo typne, jak jsme ho pojmenovali? Jednoduchý zase, nahráli jsme tam ten obsah. Těma topomočníkama, tak jsem zároveň chtěl částečně aspoň trochu bojovat s tou konkurencí, jinak si jich ani moc nevšímám, protože v oblasti SEO optimalizace bojovat proti konkurenci. SEO optimalizace je vlastně série doporučení, jak udělat, aby vás vyhledávače měli rádi a zobrazovali vaše výsledky, vaše stránky co nejvíc. Já jsem se zaměřil těma topomočníkama na to, nebo cílem těch topomočníků bylo, aby když si zadáte třeba čokoládová bábovka, aby vám první byl ten primární projekt, čili toprecepty.cz, a na druhém místě, aby už nebyla ta konkurence, ale aby tam už právě byly ty top moučníky. Takže takový jednoduchý jako posunutí konkurence. Ty bys
Super nástrojem, který určitě doporučuju všem, kteří podnikají nebo budou podnikat na internetu, je Google Analytics. To je jednoduchý zadarmo systém, který vám ale může říct spoustu údajů, řekněme vám, kolik procent návštěvníků si něco koupí u vás, kolik procent přišlo třeba z mobilního telefonu, kolik lidí navštíví kterou stránku, jak dlouho na ní zůstávají a tak dále. Spoustu super informací. My třeba s těmi daty pak se dá skvěle pracovat. My třeba sledujeme sezónní recepty, sezónní kategorie a další rok vlastně připravíme nějakou kampaň na základě toho, co zjistíme loni. Třeba, zase se zeptám, suverénně nejhledanější, který má o 1000% 1. ledna, vlastně po Silvestru. Znete si? Vyprošťovák? Je to česnečka, no. Je to česnečka, protože působí proti kocovině, takže to je o 1000% prostě stoupne během toho jednoho dne. A my s tím potom dál můžeme pracovat, takže letos třeba uděláme, já nevím, týden před Silvestrem uděláme kampaň, zjistěte si recept na česnečku, než bude pozdě. A věřím, že to prostě zafunguje třeba i na tom Facebooku a tak. Nebo potom, teď třeba to bylo po Halloweenu dýňová polívka, pak to budou samozřejmě cukroví, po Velikonocích vajíčková pomazánka, s těmi daty se pak dá úplně prostě krásně pracovat. Dalším odvětvím v tom biznisu tak jsou investoři. Investoři, my máme v top receptech zkušenosti se dvěma investory. V roce 2009 tak jsme prodali 40% podíl švýcarské investiční společnosti, ale ten jsme pak koupili zpátky, to nesmím mluvit. A teďka v březnu tak jsme prodali 20% podíl firmě Hypermedia. A nebudu tam mluvit moc konkrétně, mám tam mlčenlivosti a tak, ale chtěl bych říct jakoby další radu, podle mě hodně důležitou, ohledně investorů. Když za váma přijde investor a řekne, že vám dá peníze do vašeho projektu, do vašeho podnikání, tak si každý cítí asi takhle. Že na jednu stranu super, ale na druhou stranu to podle mě není správně, když vám dá jenom ty peníze. Investor by vám měl podle mě dát tři základní věci, a to jsou kontakty, informace a peníze. Ty kontakty v dnešní době prostě podnikatel nemusí umět všechno, nemusí znát a ovládat úplně všechno. Mu stačí, aby měl dobrý kontakt na dodavatele, dobrý kontakt na odběratele a dobrý kontakt na obchodní partnery, aby prostě byl, když se po něm cokoliv potřebuje, aby věděl zvednout telefon a aby věděl, komu prostě zavolat, jo, na koho se může obrátit a spolehnout. Informace jsou taky strašně cenná věc. V dnešní době je úspěšný ten, kdo ví, kam se ten trh bude ubírat, co funguje v zahraničí, co naopak jsou rizika v tom podnikání a tak dále, kdo má prostě ty informace, nejlépe ty zákulisní informace, které se prostě jen tak nedozvíte. Takže kontakty, informace a peníze. Peníze samozřejmě zase můžou urychlit a zjednodušit ten biznis, to podnikání. Já když jsem vlastně zakládal tyto recepty, tak mojí vizí bylo, abych si pořád udržel nějakou tu svoji pohodu, že nejsem takový ten workaholic, který prostě pracuje 16 hodin denně. Chtěl jsem si fakt udržet pohodu, nechtěl jsem mít práce nad hlavu a to se mi naštěstí povedlo. Spoustu věcí delegujeme, například třeba prodej reklamy, což je vlastně primární zisk toho projektu, tak delegujeme na mediální agentury, které se dostanou k těm velkým hráčům, kteří platí ty dobře placené kampaně, protože já se k ním třeba zatím určitě nedostanu. Nicméně po čase mi ta práce asi začala trochu chybět, tak jsme přemýšleli, já jsem přemýšlel dřív tam, co udělám, a vlastně říkal jsem si, mám nějaké to zázemí v těch receptech, v tom vaření, tisíce zaregistrovaných kuchařů, tak co s tím? A říkal jsem si, že kuchaři určitě potřebují z něčeho vařit, tak to založit internetový obchod s potravinami. Takže s pár podnikateli ještě z Prahy, tak jsme vymysleli koncept toppotraviny.cz. A ještě než jsme se k tomu dobrali, vlastně k tomu výsledku, tak jsme hledali to téma, že internetový obchod s potravinami, tak je na internetu spoustu, ale co jsme našli, tak drtivá většina tak zkrachovala během jednoho roku. Tak jsme hledali, jako v čem je ten problém, v čem je ten zásadní problém. Přišli jsme na pár věcí, třeba prostě asi špatná cílová skupina, strašně nízká marže a chtěli jsme to pojmout nějak netradičně, nějak zajímavě a právě prodávat nějaký zajímavý potraviny, který si člověk tady za rohem prostě nekoupí v supermarketu. Takhle jsme našli několik zahraničních dodavatelů vlastně exkluzivních potravin, exkluzivních surovin, které si tady fakt nekoupíte jen tak běžně, nebo jsou hodně těžko, nebo vůbec dostání. Získali jsme na několik tisíc surovin exkluzivitu v rámci České republiky. Takže díky tomu si potom můžeme dovolit třeba tu marži nahodit trochu víc, než je na rohlících a banánech těch supermarketů.
A k těmto potravinám ještě, díky té exkluzivitě, tak právě, jak jsem říkal, můžeme si dovolit tu vyšší marži, ale celkově je podle mě mnohem jednodušší prodávat lidem něco, co potřebují, než něco, co chtějí. Když vlastně člověk něco potřebuje, tak většinou sám za váma přijde a prosím vás, prodáte mi ten produkt, tu službu, já to strašně potřebuju, a vy jste v té pozici, dobře, tak já vám to teda prodám, jo, což je jakoby výhodnější pozice, než když vy chodíte za zákazníkem, nechtěl byste náhodou tohle, nehodilo by se vám to, což je někdy strašně těžký přesvědčit toho zákazníka, že to jakoby opravdu potřebuje. Tím bych skončil se svými projekty a řekl bych něco ještě obecnějšího na závěr. Já třeba, když se bavím se ostatními studenty, se spolužáky a tak, tak strašně často slyším jakoby nějakou negaci, strašně často slyším nemám peníze, nemám čas, nemám nápad, pořád prostě nemám. A podle mě s tímhle přístupem ten člověk vždycky něco nebude mít, protože jestliže bude čekat na to, až bude mít spoustu peněz, spoustu volného času, skvělý, dokonalej, exkluzivní nápad, žádnou konkurenci, prostě skvělou příležitost na trhu, tak celý život bude jenom čekat. Jo? Nic třeba nezačne nebo nic nedokáže. Takže mojí radou je, buďte pozitivní a když se budete na svět dívat pozitivně, tak se svět bude dívat pozitivně na vás a prostě třeba ten nápad přijde. Nebo místo toho, že nemáte peníze, prostě zvládnete to i bez nich. Já jsem se to pokusil na těchto receptech ukázat, že nemáte čas. Já vždycky říkám, člověk má 24 hodin denně času, a všichni to tak prostě máme. A je jenom na něm, jak ten čas využije. Že nemáte nápad, buďte pozitivní a ten nápad prostě přijde, ať budete kdekoliv. A poslední, mojí radou dnešní, tak bude řešte problémy. Všímejte si toho, na co nadáváte, na co nadávají vaši známí, na co nadává vaše rodina, čtěte, na co nadávají lidi na internetu, ale nepřistupujte k tomu jako problému, ale jako k příležitosti. Jo? Když člověk na něco nadává, tak to znamená, že se mu to nelíbí tak, jak to je, že by to chtěl jinak, chtěl by to líp. Tak zkuste být vy tím člověkem, který mu to nabídne líp. A on vám za to bude vděčný, zaplatí vám za to a přinesete nějaký dobro. Nakonec tu mám jedno heslo, které říká, že dřív platilo, kdo nic nedělá, nic neskazí, ale dneska už podle mě platí, kdo nic nedělá, tak nic nedokáže. To je daně všechno, tady jsou kontaktní údaje na mě, můžete mi kdykoliv zavolat, kdykoliv napsat, stavit se do kanceláře, nebo můžeme zajít na pivo, já jsem otevřený úplně všemu. Kolik variací, co se týče jídla, máte jako zaregistrovaný domén TOP a ještě No, včetně ještě zahraničních, vlastně koupil jsem několik zahraničních domén, protože třeba tu slovenskou, německou, tak už si někdo koupil, jakmile se rozjeli český top recepty, takže pak to bylo docela drahý, ale bude jich asi takových 12 až 15. Skupujte. Dobře, takže ještě nějaký dotaz. A TOP svačina máte? Dotaz? Jenom rychle, mě krom celé té prezentace se mi hrozně líbily ty figurky, to jste si dělali sami, nebo to je nějaká galerie? To jsem stáhl v galerii, je jich víc, na fotogaleriích se to jmenuje 3D Small People, nebo 3D Small Person. Měl jsi nějaký osobní schůzku s tím programátorem, když bylo těch 17? No, to je pěkná otázka docela na tělo pro mě zrovna, protože poprvé, když jsem viděl svého programátora naživo, tak jsme šli spolu zakládat eseročko za 200 tisíc. Viděl jsem ho vlastně až asi po roce a půl. A dobrý. Já tady je povědnej, takže... Je na tebe hodně, jo? Můžu ještě já. Vyděláváte doma na reklamě a druhá otázka je, na co jste potřebovali vlastně tu investici, jako do toho receptu? Tak na reklamě, reklama je ten primární zdroj, ať už PR články, banerová, textová a tak dále, ale právě třeba vydáváme ty kuchařky, z čeho máme nějaké příjmy, vydáváme ty kalendáře, ale primární je opravdu ta reklama. A
A druhá otázka, k čemu jsem potřeboval investici, tak já právě jednak v těch 18 letech jsem se cítil jako ten panáček s těma penězma kolem, což byla jedna věc, ale právě jsem si tam uvědomil, že nestačí jenom ty peníze. My jsme tu investici ani teoreticky nepotřebovali, nebo něco pomohlo na expanzi, nebo tak, ale já jsem díky tomu získal spoustu kontaktů a spoustu informací, což je to, čeho si právě cením nejvíc. Takže reálně jsme tu investici prakticky ani nepotřebovali, protože ten projekt rostl sám a i to byl jeden z důvodů, proč jsme třeba potom odkoupili ten podíl zpět. Děkuji. Měl ty otáz. Co ti bylo jakoby největší buď jako inspirací nebo nějakým jako mentoringem, že? Protože těch 16 to jako není jako úplně easy task, že jo, se sbrat víc, založit SROčko, tak jako pomohl ti s tím táta nebo někdo jako ze školy nebo? No, tenkrát vlastně ani ne. My jsme to SROčko zakládali právě už kvůli investorovi. Jinak do té doby to byl vlastně jenom samostatný projekt. Mm-hmm. A tenkrát jsem to prostě řešil sám, já jsem si řekl, že prostě nechci pracovat, nechci vytvářet hodnotu pro někoho, chci budovat vlastní projekt a začal jsem si jednoduše budovat vlastní projekt. A co bylo teda tím zdrojem inspirace, nebo jako, rozumím pocitu, ale přeci jenom jako, asi si kdokoliv může říct, teď jako začnu dělat projekt, tak jakoby odkud začal jsi, nebo jako hledal jsi náhodně články, nebo šel s někým promluvit, nebo šel s barkem? Zobrazil jsem si toplist.cz a klikal jsem na nejnavštěvovanější stránky a tam jsem si vybral ten. Děkuju. Já jsem o tom totiž mluvil, proto jsem teďka řekl tak stručně. Ne. Já nemyslím ten biznis. Jde o to jakoby, že když se člověk začít, tak si samozřejmě můžu říct, budu to brát pozitivně a všechno se jako přihodí, což jako chce hodně koule, a nebo jako řekne OK, tak asi cítím, kde by mohlo být jako, co lidi chtějí, vzal jsem top list, našel jsem top kategorie a teď jako ze které strany to jako chytím, aby se to pohlo. A teď jako prostě ty jsi teda všel jakoby tím potřebu programátora tak, ale jako nic si nečet, s nikým jsi nemluvil, prostě tak jako samo přišlo. Tenkrát fakt vůbec ne, tenkrát jsem šel krok za krokem, že jsem věděl, teď jsem ve fázi, kdy mám nápad, ale neumím programovat, najdu programátora. Teď mám programátora, ale potřebuju doménu, zase jsem vymyslel doménu a tak jsem šel krok po kroku prakticky s nikým, nikým jsem to nekonzultoval, tenkrát. Žádný inkubátor. Můžu mít dotaz? Libore, co vám dává vaše současné studium managementu se zaměřením na psychologii hodně vašeho biznesu? Co vám ta škola, ta výška dává? Tak díky za otázku. Mě ta škola nejvíc dává to, že jakoby jednak formuje moji osobnost. Já nejsem moc založený na ty teoretické údaje. Já jsem zastánce toho, že v dnešní době si každý může data najít, kdo kdy napsal jakou knížku na internetu. Takže jsem šel právě na školu, která je prakticky zaměřená, ta Newton College. A ta škola mi nejvíc dává taky přednášky zkušených podnikatelů. Přednášeli nám Martin Roman, Radim Jančura, nebo investoři z Dende a tak dále. Takže hodně ty přednášky těch lidí z praxe, ale hodně ti profesoři ty fakt kapacity, protože přednášejí věci z praxe, praktické dovednosti, takové ty právě třeba i zákulisní informace, které se jenom tak člověk prostě nedozví. Hlavně to.